Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál RIS 119 se věnuje polohovým úlohám v prostoru, konkrétně analytickému vyšetřování vzájemné polohy dvou rovin. Mějme rovinu ρ danou bodem A a normálovým vektorem nρ a rovinu sigma danou bodem B a normálovým vektorem n sigma. Podle směru normálových vektorů můžeme rozhodnout o vzájemné poloze dvou rovin. Pokud jsou vektory rovin ρ a sigma stejného směru, tedy normálový vektor roviny sigma je násobkem normálového vektoru roviny ρ, mohou být roviny buď rovnoběžné, anebo totožné. O tom rozhodne koeficient d z obecných rovnic rovin ρ a sigma. Tedy pokud je koeficient d roviny sigma stejným násobkem koeficientu d roviny ρ, pak jsou roviny totožné. V opačném případě jsou roviny rovnoběžné, ale různé. Pokud jsou normálové vektory rovin různého směru, tedy normálový vektor roviny sigma není násobkem normálového vektoru roviny ρ, pak jsou roviny různoběžné a průnikem těchto rovin je přímka, která se nazývá průsečnice. Rozhodněte, jakou vzájemnou polohu mají roviny dané obecnou rovnici. Jsou-li roviny různoběžné, napište parametrické vyjádření jejich průsečnice. Nejprve si zapíšeme souřadnice normálových vektorů obou rovin, tedy roviny ρ a sigma. Určíme 2, 1, minus 3, 4, 2 a minus 6. A zjistíme, zda je normálový vektor roviny sigma násobkem normálového vektoru roviny ρ. Dosadíme a zjistíme, že násobek k rovná se 2. Druhá otázka tedy je, zda koeficient d roviny sigma je stejným násobkem, to znamená dvojnásobkem koeficientu d roviny ρ. To znamená, tady z těchto rovnic zjistíme koeficient d. Dosazením pak zjistíme, že opravdu je dvojnásobkem a tedy roviny jsou totožné. Za b. Opět zjistíme souřadnice normálových vektorů rovin ρ a sigma z obecných rovnic rovin a dosadíme do podmínky, zda je jeden vektor násobkem druhého. Zjistíme opět, že je dvojnásobkem, tedy káčko je rovno 2, a budeme se ptát, jestli platí stejný násobek i pro koeficienty d vyčtených z těchto obecných rovnic. Bohužel, koeficienty nejsou stejné, a to tedy znamená, že roviny jsou rovnoběžné a různé. Za C. Opět určíme souřadnice normálových vektorů roviny ρ a roviny sigma a opět zjistíme, zda normálový vektor roviny sigma je násobkem normálového vektoru roviny ρ. Po dosazení vidíme, že není. A tedy dané roviny jsou různoběžné. Protože jsou roviny různoběžné, jejich průnikem je průsečnice a tedy máme za úkol
najít parametrické vyjádření průsečnice. Existují dva způsoby. Pokud budeme znát souřadnice dvou bodů, například AB, které leží na průsečnici P, z orientované úsečky AB určíme vektor a jeho vhodný nenulový násobek zvolíme za směrový vektor průsečnice a tím získáme parametrické vyjádření. Tyto souřadnice můžeme určit z obecných rovnic, roviny sigma a roviny rho. Například pro z se rovná 0, určíme y rovná se 3 a dosazením za z a y do obecné rovnice roviny rho pak určíme souřadnici x rovná se minus 2. Tedy získáme souřadnice bodu A, minus 2, 3 a 0. A například pro z rovná se 2 dostáváme, že y se rovná také 2 a opět dosazením do obecné rovnice roviny za y a z dostaneme xovou souřadnici minus 1. Tedy zjistili jsme souřadnice bodu B, minus 1, 2, 2. Z těchto souřadnic AB pak určíme směrový vektor průsečnice P. A to z rozdílu souřadnic těchto bodů a dostaneme 1, minus 1 a 2. A můžeme tedy zapsat parametrické vyjádření průsečnice P určenou bodem A a směrovým vektorem U ve tvaru x rovná se minus 2 plus t. Y se rovná 3 minus t. A z se rovná 0 plus 2t. Druhý způsob je takový, že najdeme bod A, který leží na průsečnici P, a směrový vektor. Určíme jako vektorový součin normálových vektorů rovin ρ a sigma, nebo jako jejich vhodný násobek. Tedy podle známého schématu vypočítáme souřadnice vektorového součinu 2, minus 2, 4. A za směrový vektor průsečnice P zvolíme jeho násobek, například 1, minus 1, 2. Dosazením do parametrického vyjádření přímky pak dostaneme soustavu rovnic pro průsečnici P. X rovná se minus 2 plus t, y se rovná 3 minus t a z se rovná 0 plus 2 t, tedy stejné parametrické vyjádření, které jsme získali prvním způsobem. Napište obecnou rovnici roviny sigma, ve které leží přímka p a která je rovnoběžná s rovinou ρ, danou obecnou rovnici. Pokud hledáme obecnou rovnici roviny sigma, která je rovnoběžná s danou rovinou ρ, pak pro jejich normálové vektory platí tato rovnost. Ze zadání určíme souřadnice normálového vektoru roviny ρ, a tedy jsme získali souřadnice normálového vektoru hledané roviny sigma. Protože přímka P leží v rovině sigma, pak i bod A o souřadnicích 3, 3 a 2 leží v této rovině a můžeme dosazovat do obecné roviny nejprve souřadnice normálového vektoru, tedy sigma má rovnici 2x minus y plus z plus d rovná se 0. A pro určení koeficientu d pak také souřadnice bodu A, tedy 2 krát 3 minus 3
plus 2 plus d se rovná 0. Vyjádřením pak dostaneme d rovná se minus 5. A tedy hledaná rovnice roviny sigma má obecnou rovnici ve tvaru 2x minus y plus z minus 5 se rovná 0.